Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude 100 dní v Minecraftu. První den začal klasicky. Natěžil jsem sugarcany, nějaký dřevo a šli jsme zabít ovce. Udělal jsem si stone pickaxe a šel jsem spát. Druhý den jsem si upekl maso z ovcí a šel jsem těžit další dříví. Potom jsem šel těžit a našel jsem uhlí, který jsem natěžil. Při kopání jsme našli velkou kejvku. Vytěžil jsem naše první irony, našel jsem mineshaft a šel ho prozkoumat. Po dalším prozkoumávání jsem umřel na creepera. Osmý den se nám konečně povedlo najít vesnici, takže jsme ji prozkoumali, vyloutili jsme pár beden. Jo, a dej nám odběr, díky moc. Šli se spát a byl den devátý. Udělal jsem si iron nástroje, mě i Jarvoj, a začal jsem lákat vesničany do budovy, kterou jsme připravili. Začal jsem dělat i množírnu villagerů, protože jich tam bylo málo. Hnedka potom jsem šel spát, byl den desátý, začal jsem mísnout množírně. Začal jsem dělat farmu na brambory, protože pomocí brambor můžete rozmnožit villagery. Jo, to jsem taky dostavěl, bude plně automatická, ale ještě na to neměl redstone. Rozmnožoval vesničany a objevil se nám rare vesničan, který se spawnuje jenom v džungli. A hnedka potom jsme si všimli, jak nám Enderman rozgrifoval naší farmu na pumpkiny, takže to bylo docela unlucky. No a pak jsme se rozhodli, že budeme potřebovat irony, protože díky ironu můžete vytradovat irony za emeraldy a za emeraldy extrémně OP věci. Takže jsme začali dělat iron farmu, což nám trvalo asi 8 dní. A hnedka potom, co jsme vykopali základní díru, tak jsme začali do té farmy lákat villagery. Hned jak byla noc, tak Jarv přinesl dav zombíků. Jak jsme nalákali zombíky do trapky, ještě tam byla potřeba láva, takže jsem šel najít lávu. To se mi teda povedlo nakonec najít a spavnul jsem Wandering Trader do té farmy, takže hnedka umřel a to nás docela mrzelo, ale to se nedá nic dělat. A hnedka potom jsem dal lávu do farmy a farma byla hotová, fungovala, takže jsme měli radost a 30. den jsme konečně dodělali budovu pro vesničany a měli jsme skoro všechny profese villager. Šel jsem se podívat jen tak, jak funguje Iron Farma. Prodal jsem irony, pojasili jsme si tak naprosto random lamu na fenci. Den 30 až 50 jsme chodili po nedru, nedělám si srandu, reálně jsme tam umřeli tak 10krát. Párkrát to mám i natočený, takže jsem šel směrem k Fertresce, našli jsme cestou piglina na slepici. No a pak jsem spadl do lávy. To jsem naštěstí přežil a když jsme došli do Fortressky, tak jsem krutě snajvnul Ghast. Hnedka co jsme byli na Fortresse, tak jsem nafarmil Blaze Rody a šli jsme s úspěchem domů. Den 50. a 60. probíhaly první přípravy do Endu, takže jsme začali dělat potiony, když jsme měli Blaze Rody a chtěli jsme udělat Weakness Potion, na to potřebujete houby, takže jsem se rozhodl, že půjdu zase do Nedru a úspěšně se sem vrátil s houbama, takže super. Udělali jsme Weakness Potion a hodili ho na villagera s tím, že ho uzdravíme a pak jsme si uvědomili, že jsme ho nepřeměnili na zombíka, takže to bylo fakt smutný a pak jsme ho nakazili jednoho a uzdravili jsme ho a začal nám tradovat velice slušné věci, takže se to vyplatilo, i když nám přitom umřeli asi tři. 60. až 75. den jsme si udělali speciálního villagera, který nám tradoval za emeraldy Ender oči a 70. až 85. den probíhaly poslední přípravy. 85. den jsme vyrazili a den 85 až 99 jsme hledali Ender portál, což se nám nakonec povedlo a šli jsme do Endu. A jsme zabili Ender draka. Děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Dejte prosím odběr a like, dělá nám to hodně práce a pište nám něco hezkého do komentářů, ať nám to udělá radost a u dalšího videa čus.